dobrá, daj mu ešte. Bobulo, pekná. Bombuj ho, nevládce, bombuj ho! Máme, Juro, už je tvoj! Už je bombuj tvoj. Ho! Už je tvoj, Juro! Pod, pod! Dávaj, boxuj ho! Nevládce! Bombuj ho, Juro, bombuj! Pod, pod! Zatlač ho tam, zatlač! No. Vítuči Slova na body 3-0. Víťazí roh červený, modrý, tutorál.